Možná jste si všimli, kde jsme. Možná taky ne, protože tady nejste úplně zvyklí chodívat nebo se objevovat, ale jsme na národní třídě. Já jsem vystoupil z metra na národní třídě. A tady jdeme směrem Národní divadlo. Máme 18.23 večer a je 16. listopadu, den před velkým svátkem 17. listopadu. A já jsem se rozhodl sem jít dneska. Nevím, jestli sem budu i zítra 17. listopadu, ale každopádně jsem sem chtěl jít dneska, protože tady dneska nebude tolik lidí. A ta atmosféra tady už bude taková podobná tomu. Nebo prostě bude tady taková atmosféra, která už je fakt jako příjemná. A jsou tady zavřený ulice už, takže je to tady všechno připravené pro nás, pro návštěvníky. Tady si chtějí trošku připomenout tu atmosféru, nebo spíš zazpomínat na tu 30 let starou událost pádu komunismu. A my se tady blížíme teďko k prvnímu, tamhle vidím vzadu. Tady jsou nějaké fotky, kde budou, možná z toho bude nějaký Instastories. Možná jste už viděli Instastories nějaký pro vás v budoucnu. A tady takhle už je první zapálené svíčky, už se tady objevují. Můžeme se podívat, že tady jsou nějaké fotky. Trošku vás nakloním dolů, abyste viděli. Takže vidíte, jsme tu den předem, už tady docela poměrně. Lidi byli. A musím říct, že ta atmosféra tady opravdu z toho dýchá. A takový hlavní památník bude o kus dál. Určitě se tam dostaneme, ale teď se ještě podíváme tady na nějaký různý fotky a připomínky, které jsou tady v těch výlohách. Násilí. Tady máme policajty a českou vlajku. Tady máme ještě nějakou fotku. Dav lidí nějaký z Václaváku. Tak a můžeme tady pokračovat dál. Tady dneska tady skoro nikdo není. Myslím, že zítra to bude úplně šílený, tady to bude úplně narvaný. Myslím si, že možná je docela dobrý nápad se mít dneska opravdu. Protože všechny ty věci, co tady budou zítra, tady jsou dneska. Samozřejmě tady dneska nebudou vystupovat žádný zpěváci a osobnosti, které by tady řečnili nebo zpívali. Ale tyhle ty věci jako svíčky, zapalování svíček a koukám tady i televize česká. Samozřejmě dneska bude. Jsem zvědavý, jak bude probíhat letos nějaký přivítání nebo ne přivítání, ale prostě až sem přijde nějaký politik, hlavně ten politik, který není moc v Praze oblíbený, jak tady bude přijímaný těma lidma. Nejspíš to všechno vypůjne zítra. Zítra v podvečer si myslím, že se bude chodit dost politiků a jsem fakt zvědavý, jaký na to budou ohlasy a kdo všechno tady bude vypískaný, protože si myslím, že se to lidem nevěhne. Je to každý rok a ač tady dneska úplně nechci mluvit o současné politice, tak zastávám ten názor a klidně ho tady řeknu, protože si myslím, že by lidi měli říkat své názory. Protože když je neříkají, tak se to evidentně nějakým způsobem stydí nebo nechtějí ventilovat kvůli tomu, že jak tomu má nějaký důvod.
se shromažďují obyčejní lidi, kteří vlastně nemají v průběhu roku moc možnost se nějak vyjádřit k politice. Samozřejmě, když nepočítám volby, tak lidi moc nemají možnost se vyjádřit. A jedna z takových možností vyjádření je právě to, že nějak reagují na toho dotyčného politika, který tady potom předně vystoupí nebo se snaží tady nějak účinkovat. A nevidím nic špatného na tom, když ten politik se chová prostě špatně a celý rok se chová nějak, co se lidem nelíbí. Tak nevidím důvod, proč by ho lidi neměli vypískat nebo proč by se k němu prostě neměli chovat. Nebo respektive proč by se k němu měli chovat nějak extra slušně. Protože jak říkám, tohle je jedna z možností, jedna z málo možností, jak to těm lidem dát najevo. Tak jo, tak pokračujeme dál. Tady je, koukám, už uzavřená zónice, úplně tady jsou policajti a nějaký jeřáb. To asi ještě se trošku chystá na zítřek. A dneska by tady měla být nějaká videoprojekce na budovu Akademie věd. Tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Doufám, že ji tady stínu, ale koukám, že tady odchází proti mě spoustu lidí. Tak to vypadá, že zrovna akorát kolik je hodin? 3:15, to vypadá, že akorát skončila ta projekce. Tak bohužel si myslím, že to možná nechytneme, ale uvidíme. Netuším, jak často tady může ta projekce být, ale snad ji chytneme. Hele, já nikam nepospíchám, takže já tady můžu klidně trošku projít. A vy to asi moc nevidíte, protože tady je fakt docela tma. A tady to není moc osvětlený, takže doufám, že na to u Národního divadla to bude trošku lepší s tím světlem. Ale tam koukám, že ta budova už je krásně osvícená, tak jako do fialova. A je to docela hezký. Zkusím udělat záběr z telefonu, protože ten telefon má daleko lepší barvy. Takhle ve tmě, než tu GoPro. Zkusím dát záběr telefonem. Jo, no tak je to něco lepší. Evidentně se obraz trošku zlepšil, tak. Tady na tu budovu se bude promítat. A koukám, že se to stihneme asi. 8 hodin, 8, tak 6:30 a 7 hodin, tak to počkám, to je nějakých 3:15, tak to si myslím, že tady vydržím. Asi tady zkusím popejít nějak, podívám se, co tady všechno je a pak vám asi možná kus té videoprojekce ukážu. Tady, když jsem tady byl 28. října, tak tady vlevo byl Václava Havla, takový srdce červený, svítící, tak se tam možná budu podívat, jestli tam ještě je, jestli to je jakože dlouhodobý památník, nebo jestli to vždycky dávají na nějaký akce jenom, ale myslím si, že tam bude asi celoročně. Udělám si tady ještě fotku na Insta Stories video, časy projekcí, kdyby někdo potřeboval, nebo kdyby někdo chtěl vědět. Aby třeba kdyby byl v centru, aby to věděl. Tak, a už se blížíme, tady máme nějaký fotky a různý popisky k tomu, co se tady dělo. Je dobré, to je i v angličtině, teda že ty cizinci, co tady jsou, si můžou trošku přečíst o tom něco. Myslím si, že to může být hodně zajímavý pro lidi, co sem přijedou z ciziny, tak nějakou takovou tady prožít a současnit se. A vidím, že tady je pomník Václava Havla, nebo pomník, já nevím, jak se tomu říká, vzpomínkový místo, spíš nějaký, ne pomník, ale vzpomínkový.
já si zapalovat nebudu svíčky, jenom tady chvilku. Chvilku zůstanu a půjdu dál. Tak. Tak jsme tady teďko na, asi poznáváte, u Národního divadla. Já se zkusím jít podívat na to, kde je tady na to křižovatku, kde by mohlo být víc světla trošku. Ukázat vám nějaký záběr, protože tady tam část Prahy, tady jsme ještě spolu nebyli a musím říct, že to je jedna z mých nejoblíbenějších částí. Tady okolo toho Národního divadla, já jsem tady poblíž i bydlel celý mládí, takže to tady trošku znám víc, ještě než obvyklí lidi, co v Praze bydlejí, a je mi to tady trošku blížší. Si fotku, proč ne? A koukám, kolik je hodin, ještě docela čas, 10 minut. Já nevím, jestli tady náhodou nebude úplně plno, ale vypadá to, že tady se to moc neshromažďuje. Takže to asi, tady nebudu tady stát, abych měl dobré místo. Protože když jsem sem přicházel, tak okolo mě bylo spoustu lidí. A evidentně tady tolik lidí teď buď nebude, a nebo přijdou všichni na poslední chvíli. Ale já vás jenom tady na tu křižovatku, kde bude mít výhled na Pražský hrad. Nevím proč, ale tady to místo mám docela rád. Tady je kavárna Slávie vpravo. A dáme nějaký záběr z telefonu zase. Protože říkám, z telefonu to má lepší barvy. Vypadá to mnohem hezčic. A my můžeme přijít na druhou stranu. Asi se tady nebudu moc stěžovat, jenom prostě to tady udělám jenom nějakou si fotku, dáme na rohu a půjdu se zpátky, jelikož za pár minut začíná ta projekce a koukám, že už tam lidé docela chodí. Tak se akorát tady udělám nějakou fotku. Myslím si, že budu rychle zpátky. Dám ještě nějaký záběr telefonu, když už jsem tady zase. Jak říkám, ten telefon má docela hezký záběry. Tamhle se svítí něco v barvách trikolory naší. Tady máme Národní divadlo. Není moc osvícený dneska. Jindy bývá docela osvícený. Sledná a Vltava. A myslím si, že můžeme jít zpátky pomalu. Moc vám toho neukázal. Uvidíme, jestli ještě někam vyrazíme po tomhle tom. Ale možná se projdu. Přemýšlel jsem, že nepůjdu zpátky asi z národní třídy metrem. Protože bydlím na Bčku, tak to mám nejlepší, ale někam se projdu. Vody, anebo budu spíš možná přes vodu směr Smíchov na Anděl a uvidím, jestli bude cestou něco hezkého, zajímavého. Tam to možná nebude tak hezký na koukání, protože tam prostě tam je možná co, tak budu okolo Švandova divadla, to je taxikář, pár nějakého cizince, to není dobrá varianta práci taxikáře na ulici takhle, kor cizinec, a ono nevezme ani, tak má smůlu. Ale myslím si, že trošku malinko ušetřil ten cizinec, protože takovýhle taxikář si myslím, že by ho trošku natáhl.
myslím, že jsem taky šel se psem teda, ale proč ne na druhou stranu? Ale tady paní má psa. Tady přijdu na druhou stranu, udělal jsem takový kolečko přes přechody. Ale jak říkám, nikam nepospíchám, tak tady paní dáme jídlo, nese něco. A tady máme už kus videoprojekce. Tady vám natočím kousek takhle, abyste viděli aspoň trošku, jak to vypadá. Evidentně je to stylizovaný do té budovy i. Zajímalo by mě, jak tohle to vzniká. I jak to navrhujou, protože to může být docela zajímavý proces. Jsem přešel Vltavu, jsem na újezdě a to směr Anděl. Ještě vám jenom ve zkratce popíšu trošku, jak vypadala ta projekce. Bylo to nějakých 15 minut videa na promítaný na stěnu, na čelní stěnu Akademie věd. A bylo to zajímavé, bylo to takový shrnutí naší historie, taky významné momenty. Bylo tam přijetí tanku 68. Byly tam různé výroky komunistických politiků. Známý takový věci, co se hodně pouštějí v takovýchto vzpomínkových dnech, různě v rádiu a v televizi. Ale bylo tam i pár takových věcí, které byly pro mě silný, ale moc jsem je neznal, třeba ani takový výroky od různých bývalých prezidentů a tak. Ale je to moc hezký. Doporučuju příště, až budete někdy takhle na nějakou událost vzpomínkovou. Tak, jestli tam tohleta možnost videoprojekce bude se podívat, tak se podívejte, protože je to zajímavý. Já jsem takhle byl 28. října, když otvírali Národní muzeum po dlouhé době, po rekonstrukci. Otvírali Národní muzeum a bylo to fakt hezky. Ta projekce byla nádherná a je to taková věc, kterou už jen tak neuvidíte naživo. Hrozně těžko se to opakuje. A myslím, že to bylo i 28. října. Ah.
vlastně dobře se na to vzpomínám, protože oni vystupují v televizi, v rádiu a můžou nám o tom vyprávět. A ty zážitky jsou furt nový a ty příběhy jsou furt nový a furt se píšou nový a nový zážitky. Tak proto si myslím, že to je ještě trošku živý, je to 30 let. Tak to má něco do sebe. Nejsem si úplně jistý, jestli se takhle tohle bude slavit. Třeba za 50 let, myslím si, že moc ne. Myslím si, to bude spíš se podobat trošku tomu 28. říjnu. 28. říjnu. A nebo možná se může stát, že nás čeká nějaká další událost, která se třeba za 50 let bude slavit, která nás ještě nepotkala a potká. Jen doufám, že to bude nějaká pozitivní událost. A ne žádná negativní, nějaká válka nebo něco takového. Myslím si, že žijeme v dobré době, nejlepší, jaký můžeme být. A i když se nám možná spoustu věcí nemusí líbit, tak je dobrý se ozvat, že se nám něco nelíbí, ale zároveň bychom měli být trošku vděční za to, co máme. A když konkrétně budu mluvit o 17. listopadu, tak být vděčný těm lidem, kteří bojovali za to, aby byla tady svoboda, i když nevěděli a nemohli vědět, že ten komunismus u nás skončí, a obětovali vlastně svoji budoucnost, svoje životy tomu, aby bojovali za to, aby tady byl klid a mír a svoboda. Za to jsem jim aspoň já docela dost vděčný. My se blížíme tady k obchodnímu centru a skočíme ještě možná něco nakoupit, podívat se, protože se moc nedostanu k obchodu na oblečení a tak, a když jdu okolo tady a chtěl jsem se trošku projít, až ten není úplně pozdě, tak se skočím podívat na nějaké oblečení. Tak možná příště třeba někdy si dáme nějaký video z nějakého obchodního centra z obchodu s oblečením, ale to dneska ne, dneska to nebudeme tím kazit. Myslím si, že tohle to stačilo a chtěl jsem vám jenom to trošku nastínit a ukázat, jak to tady vypadalo, protože mi jasný, že většina z vás se do Prahy nedostalo a jen tak nedostane, a i když to bylo jenom 16. listopad, ne 17., tak jste třeba viděli aspoň trošku, jak to tady vypadalo. Tak jo, takže dneska mějte se hezky. Uvidíme se příště a...